tři lidi. Nevím, jestli za tím kamerem Já si taky někdo myslím, machal. no. Tu mám molotov, ale to asi škoda ještě házet. Jo, je tam, je tam, je tam, je tam, já házím si tam kouřák. Kudy jde? Do těch kouřáků bude. Nice. Takže tým za horizont někde, no. Jo, vlevo. Drž. Za tím stromem. No, jak to, že nebouchnul? Je za tím stromem. Za tímhle stromem byl jeden. Jo. To je kde? Tady byl někde vpravo, Tome. Yes! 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 Mám jednoho, ty druhýho. Tak tohle byla paráda. Čust, co mi je zhodal. Ty zhodal tady vpravo a já dal tohohle toho, co to tady v tom pořádně. Ty krávo. Tak to bylo dobrá kola.